Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase o tom, co jsem dneska jedla a já už si jdu chystat snídaní. Takže k snídaní si dáme koláč, který jsem včera pekla a je se švestkama a s tofu tvarohem a s takovou kokosovou drobenkou. Recept už si myslím, že byste měli mít, že jste ho viděli a když tak vám dám dolů do infoboxu odkaz na něj. Dáme si to s nějakým čerstvým ovocem a se sorbetama z Lidlu, který jsou prostě strašně dobrý, i když jsou asi hodně s cukrem, ale prostě dáme si jenom tak jako trošku na chuť. Takže tohle je moje snídaně, koláček, čerstvý ovoce a dva takový mini kopečky z mrsky. Já myslím, že to vypadá nádherně. Beru ještě druhý talíř a jdu probudit Randy. Jsem ve víru uklízení, takže k dopolední svačince si dám jenom takhle banán a hrušku. Takže je asi 11 a já jdu chystat oběd. Přijde teďka se segrou, tak jsem chtěla udělat něco, co jim bude zaručeně chutnat a splnit tak i Randy nějaký jeho sny, na co má hrozně dlouho chuť. Takže udělám hamburgery s hranolkama. Hamburgery budou tady z té směsi, kterou jsem dělala už včera, aby trochu odležela. Už jsem vám to určitě říkala, je to prostě z čočky. Navíc jsem tam ještě teďka do toho rozmixovala osmažený žampionky a cibuli. A dodá to tomu skvělou chuť. A úplně jsme to včera ochutnávali ještě předtím, než jsem tam přidala tu strouhanku, která se tam dává, aby se to jakoby líp drželo u sebe. A bylo to úplně výborný, už jak nějaká pomazánka. Pak jsem koupila tyhle ty houstičky v DM-ku, oni jsou teda bezlepkový. Ne, že bych jako měla potřebu dát za 4 housky 110 korun. Myslela jsem, že bych koupila normální lepkový, ale ve všech byly nějaký monodiglyceroly, něco, což může mít živočišný původ. A třeba v Lidlu jsem byla a tam měli 3 složky na konci, které všechny mohly být živočišního původu a některé i byly. A hlavně jsem tomu ani nerozuměla, co to znamená a tady to prostě všechny ty ingredience jakoby vím, co jsou, takže proto jsem si to vybrala, je to teda veganský i bezlepkový, tak to bude mít třeba všeho trošku zdravější. Uvidíme, jestli budou nějak dobrý, nebo ne. Kdybyste měl někdo tip na nějaký, co se dají sehnat v normálním obchodě a jsou třeba ze pšenice, tak mi dejte vědět, protože fakt to byl jako docela problém. Všude byly právě nějaké takové složky, které jsem úplně nerozuměla, když jsem se hledala, tak mohly být živočišní a to mi nechcem. No, kromě tohohle se tam dáme rajče, salát a říkala jsem, že do toho dovnitř osmážím nějaký žampionky s cibulí, aby to bylo takový zase něčím trošku jiný. A taky jsem koupila tuhle tu sojanézu od Kalmy. Ona teda podle mě je tím složením taková nejšílenější, ale chuťově je nejlepší. Takže ještě uvidíme, jestli si z ní uděláme nějaký dressing dovnitř, nebo jestli si z toho uděláme tatarku k hranolkům, anebo tak. A jo, není to úplně zdravý, není to úplně racionální výživa, ale prostě si to dneska dáme, no. Já už mám skoro všechno připravený, takže se teďka takhle chystám bochánky. Nevím ještě úplně jak veliký, ale takhle to bude asi akorát. A obaluju se ve strouhance, protože dneska budu smažit teda trošku na olej, aby byly takový křupavější a aby to prostě bylo ještě o trošku lepší. Tak už jsem si udělala takovýhle dressing, jenom z té sojanézy, kyselý okurky, kečup, hořtice a cibule. Tady už mám připravenou nějakou zeleninku na ozdobu a tady osmahlí ty žampiony s cibulkou. Když byste si toho udělali víc takhle, jako jsme toho udělali víc my, tak se vůbec nebojte se takhle mezi ty jednotlivé bochánky dát třeba pečící papír a dát je do mražáku a pak už to jenom vytáhnete a máte hotový oběd raz, dva.
Tak a tohle to všechno jsem dostala za obídek. Tady jsou rajčátka, fazolky, okurek, kukuřice od cesty, čerstvý nakopaný brambůrky, tady mamka vypěstovala rukolu a tady máme trošku máty. A Randík přines rajčátka ze zahrádky. Z naší balkonový. Oběd byl strašně moc dobrý, všem to moc chutnalo, mě teda taky. A měla teda ten jeden hamburger a ty hranolky, jak jste viděli, a pak jsem ještě měla jednu tu čočkovou placku. A navíc bylo to opravdu moc dobrý, jako člověk by to mohl jíst prostě furt, ale výjimečně se to určitě zase někdy dopřem. Jinak jsme říkali, že aby jsme tady nelehli a neprospali celý hezký den, tak jdem na procházku. Vezmu si s sebou jablíčko a tady ty kuličky od Lifefoodu, to jsem dostala od Savči, jak jsme byli v Praze a ještě jsem to asi neměla. Měla jsem spoustu tyčinek od Lifefoodu a všechny mi jakoby chutnaly, tohle to si myslím, že bude podobný, jenomže budou tři různé příchutě, takže člověk má vlastně tři různé tyčinky v menším množství v jednom balení. Takže to se těším, až to vyzkouším a my jdeme teda ven, protože to vypadá, že máme docela pěkně. Takže u mě už standardně zase vyhrává tato čokoládová nebo kakaová nebo jaká je. Tohle to bude nějaká s nějakýma asi cashew oříškama, to je taky výborná. A tahle vypadá na nějakou kokosovou. Ale stejně tahle ta je fakt nejlepší, to je hodně dobrá. Za granulky udělá úplně všechno Mia. My jsme teďka šli kolem cirkusu, jak jste mohli vidět, a jenom jsem vám chtěla říct, abyste takovéhle věci nepodporovali a abyste se nad tím zamysleli, protože teďka teda ty sloni byly venku, takže se to tam spousta lidí fotilo a tak se tam nad tím jako rozplývalo.
ale já jsem si říkala, že vám to natočím spíš proto, že i když to jsou ty sloni a jsou venku a jsou to krásný zvířata, tak prostě stejně byly na hrozně malém prostoru na to, že to jsou tři takový obři a minule vůbec byly v takovém altánku prostě zavřený, že jo, a tam zatím byly vidět nějaký další zvířata a strašně moc klecí a celkově na to, kolik mají jakoby zvířat, tak ten prostor vůbec jako celý byl strašně malej. A když si uvědomíte třeba, když se ty zvířata převážejí, do jakých se prostě musí dát, já nevím, nějakých přívěsů, kde prostě musí být strašný vedro, nejspíš tma, vůbec prostě to, jak se ty zvířata musí vychovávat, že jo, protože jako normální lev vám nebude proskakovat obručí a opička taky s radostí nebude tamhle dělat prostě nějaký srandíčky a já nevím, co všechno se v cirku se děje, jako já jsem tam nebyla už hodně dlouho, nikdy mě to nějak jako nebavilo a pamatuju si to možná jednou, dvakrát třeba jako hodně malý dítě a viděla jsem prostě spoustu záběrů, jak se vychovávají takhle zvířata, aby poslouchali. Můžete mi napsat, co si myslíte o cirkusech vy, ale nepíšte mi tam to, že si myslíte, že to ty zvířata baví. Ono to možná tak vypadá, ono když si se psem budete hrát a za dobrůdku ho učit sedni, lehni, tak on to taky bude dělat třeba jakoby s radostí. Ale když ho budete bičovat a když ho pak zavřete do klece, a když prostě on bude muset poslouchat přesně teďka, když byste si to řekli, tak to si myslím, že už úplně bavit nebude. Jako holky taky prostě někdy jako mají chuť si hrát, že jo, tak si prostě sedají, lehají za piškutek a dělají kotrmelce, ale někdy prostě, když nechtějí, tak prostě nechtějí. A tyhle ty zvířata prostě, když nebudou chtít, tak si myslím, že dostanou pak tak počoudit, že si to příště hodně rozmyslej. Jestli jako, a hlavně to není prostě nějaký sedni lehni, že jo, oni pak dělají prostě hrozný jako opičárny, no. Já nevím, já když najdu nějaký videa o cirkusech, tak já vám je dám dolů a můžete se kouknout a udělat si o tom obrázek sami. Já už o tom nebudu mluvit, protože mě z toho je smutno. A jdem radši domů, no. A nechoďte do cirkusu. A nechoďte do cirkusu, fakt je to zbytečné. Běžte do přírody. Tak, souhlasíme. Běžte se kolu na labutě, nakrmit kačeny. Přesně tak, takový, nebo tady jsou nutrie. A vůbec... Běžte na farmu, kde mají volný zvířátka zachráněné. Přesně tak, to by bylo úplně prostě krásnější, že jo? A ne se chodit koukat na slona, co stojí na hlavě. Přesně, přesně. Krásně to renděři. Takhle vypadá otevírací doba uzenin tady vedle nás. Já se ohlásím s večeří, mám tady rajčatový salát, to jsou vlastně jenom pokrajený rajčátka, cibule, super, trochu octa a takovýhle má chlebíčkama s tou mexickou pomazánkou z Lidlu. Takže takhle teda vypadá moje večeře, já se jdu teďka sníst. Já se s váma pomalu chci rozloučit, ale ještě jsem se vám chtěla přiznat, že si nejspíš večer otevřeme tyhle ty yes chipsy. Tyhle ty jsou čučkový z chili, ještě jsem v Praze kupovala hráškový s česnekem. No a oni jsou strašně dobrý, my jsme si je kupovali, je byla náplavka naposled asi v květnu. A úplně jsme se do toho zamilovali, strašně nám to chutná a nikde se tady u nás nedají sehnat, nebo jsme je aspoň nikde neviděli. Takže jsem je tam koupila, je to 80 gramů a s ním asi teda polovinu, jo? Takže se vám úplně přiznávám. Ale není to prostě jako klasický chipsy, jsou takový tvrdší, takže je trochu díl žvíkáte, mají prostě nějaký bílkoviny, není to tam tolik ani ty energetické hodnoty, méně tuku a tak dále, takže to ještě teda přijde po večeři. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Další, co jsem dnes jedla, bude teda s českýma potravinama, pokud se nic extra nezmění. A už se na to docela těším, protože už jsem jako přemýšlela třeba, co bych vám mohla ukázat, co bychom mohli uvařit. A je to hrozně moc, protože teďka je prostě sezóna ovoce, zeleniny, takže to bude úplně skvělý. Přeju vám krásný dny, mějte se hezky, ahoj. Věčně plná pusa, viď? Hoď, co je hnusnej. Kuchařka musí ochutnávat, že jo? To je jasný. Proto taky nebudu nikdy hupená. Ústní hygiena třikrát denně. Ukaž, jak si čistí zoubky. Já to tam dám zase. Už minula jsem měla být zabitá, ještě jsem přežila. Pak se to ucíká. Že oběd byl výborný, řekni, že byl výborný. Byl výborný. Ještě tady mám zubu.
Takže já se vám hlásím s jídlem posledního dne. Posledního dne. Poslední den nastává. Day of Judgment. Terminátor.